Abychom názorně demonstrovali rozdílnou chemickou reakci kovů s roztokem kyseliny, budeme potřebovat tyto pomůcky. Kádinku a sadu zkumavek a použitými chemikáliemi budou zředěná kyselina chlorovodíková a vybrané druhy kovů, u nichž je patrný zásadní rozdíl při reakci se zředěnou kyselinou. Budou jimi hořčík, v našem případě hořčíkové hobliny, dále pak zinek v podobě naštípaného drátu a nakonec měď, v našem případě v podobě měděné spirály. Postup je následující. Do všech zkumavek nalijeme stejné množství zředěné kyseliny chlorovodíkové. Chystáme se postupně pozorovat odlišnou reaktivitu těchto vybraných kovů. Nyní tedy do zkumavek postupně vložíme námi vybrané kovy, tedy hořčík, zinek a měď. První kov, čili hořčík, vykázal okamžitou bouřlivou reakci, ale natolik časově krátkou, že nyní již setrvává v klidovém stavu. K reakci hořčíku se za okamžik vrátíme podrobněji. Druhý kov, zinek, reaguje poměrně dlouhou pozvolnou reakcí. A poslední kov, čili měď, se zředěnou kyselinou nereaguje vůbec. Nyní se podrobněji vrátíme k reakci hořčíku. Vhozením hořčíku do zředěné kyseliny proběhla okamžitá bouřlivá reakce, při níž se hořčík ihned rozpustil. Nyní si reakci hořčíku můžeme ještě jednou prohlédnout ve zpomaleném záběru. Zinek, na rozdíl od hořčíku, reaguje pomalu a bez rozpouštění několikaminutovou reakcí. No a konečně měď ve zředěné kyselině nevykazuje vůbec žádnou reakci. Chování kovů vysvětluje tzv. Elektrochemická řada kovů, kde hraničním prvkem je vodík. V
této elektrochemické řadě kovů platí, že směrem zleva doprava klesá snaha a schopnost prvků reagovat se zředěnými kyselinami. Se zředěnými kyselinami reagují za vzniku vodíku jen kovy umístěné v řadě před vodíkem. Naopak kovy umístěné v řadě za vodíkem se zředěnými kyselinami nereagují. Zde je vyjádřeno, co přesně se odehrávalo při pozorovaných chemických dějích. Hořčík a zinek reagovaly s kyselinou za vzniku chloridů a vodíku a měď s kyselinou nereagovala vůbec. Závěrem můžeme konstatovat skutečnost, že v elektrochemické řadě platí pravidlo, že ve směru šipek, čili zleva doprava, klesají u prvků redukční účinky, klesá chemická reaktivita a klesá snaha reagovat se zředěnými kyselinami.